vlastně přes Martina Štěpána. My jsme byli spolužáci na vysoké škole a nabídnul mě, jestli bych si to nechtěl zkusit, a vlastně od té doby jsem tady. Já si pamatuju na svůj první gól, který jsem dal někdy asi, to považuji já jako za svůj největší úspěch. Asi v 6 letech, kdy jsem nevěděl, co s balonem, a z půlky jsem to tam napral, ještě se hrálo 7+1 na šířku a na to nejvíc vzpomínám, určitě na svůj první gól. Nejvíc mě baví určitě na těch klukách, jak jsou soutěživí, jak se chtějí prostě zlepšovat, a že do ničeho je nemusíme vlastně nutit, se dá říct. No, že furt držej si takový ten elán a tu radost. Takže to si myslím, že ten tým jako nejvíc zdobí. No. No, nejtěžší je určitě je neskazit, protože našlápnu to zatím, ať mají mladý věk, tak našlápnu to mají dobře. A už se o nich si myslím ví, jak v klubu, tak i jako po celé republice, takže rozhodně udržete v tomhle, aby byli pořád takhle stejně dobrý, nebo aby se zlepšovali pořád stejnýma krokama. Aby je to pořád bavilo, aby to dělali pro radost a ne pro nějakou povinnost. Když bych to vzal v klubu, tak rozhodně, co se týče chování hráčů a celkově, tak náš Edin Džeko, takže Mirza Rahimič. A jinak sleduju všechny tyhle teďka momentálně slavný trenéry, takže Guardiola, Klopp, od každého něco, no, se dá říct. Já rád sleduju český fotbal, protože se pohybujeme v českém fotbale, takže momentálně určitě Slávie. A kdybych chtěl nějakého světového týmu, tak teďka momentálně asi Liverpool. Pro mě pořád Messi.